Zařízeny. Jedeme dnes na Slovensko, Ukrajina, Turecko, pak lodi na Seychely. Všude píšou kontroverzní podnikatel Kravěc. Co je na mě asi tak kontroverzního? Je mi jedno, jakým způsobem nebo kde ho vyštouráte, ale udělejte to co nejdřív, živýho nebo mrtvýho. Když mi jeden úchylnej, na to tě zapiju, ti úchyláku, vole! Zapiju tě! Kačko! Já nejsem v podstatě nic jiného než obyčejná oběť státního systému. Terč politického spiknutí. Víte, co z toho bude? Kurva! Že nás to všechny nejspíš semele. No tak to tady rovnou zavřeme, ne? Pro ty, co mě neznají, jsem Lánský. Ten pitomec, co odmítl úplatek ve výši 3 milionů korun. Jenom 2 miliony? To jsem měl říct dřív, nechal jsem to v autě. You can make millions on that. Who lived here before? A sort of Russian mafia member. Yeah, that's great. I like it. Máme tady problém, brácho. Jaký problém? No! Give me my stuff! No! So I'm able to put together a professional army of the best African soldiers. Vážni to! Na co čekat? Jdi do pekla, Paule. Až po tobě, brácho. Dobrý den. I vy už jste tady? Nazdar, Kevine. Gabino, pojď se pojít na mýho kluka. No. Podívej, to je dobrý, ne? Gangsterka Afričan.